Máme za sebou klidný start do nového týdne, během kterého si většina akciových indexů a měn dokázala svou cenu podržet. Drobnou výjimkou byla snad jen britská Libra, se kterou opět zamávalo téma Brexitu. Tentokrát i ale pomohl komentář hlavního vyjednavače za EU Michela Barniera, podle kterého je dohoda s Británií v horizontu 8 týdnů realistická a možná. Libra se díky jeho slovům dostala zpět na hranici 1 dolaru a 30 centů a solidní zisky si připsala také na páru s eurem. I dešek bude na důležité fundamenty spíše chudší, takže klíčovými tématy na trzích zůstávají obvyklí podezřelí, jako dění na emerging market směnách, další komentáře na téma Brexitu a hlavně jakékoliv nové informace k případnému uvalení dodatečných cel na Čínu. Pokud žádné ze zmíněných témat nepřinese výraznější změny, lze očekávat, že na trzích bude vládnout i nadále spíše poklidná atmosféra, která se ponese v duchu vyčkávání na podstatně důležitější druhou polovinu tohoto týdne.